Dáš si zelený jabko? Jo, dám si jabko. Mám hrozný hlad. Ale ne to červený, to zelený. To je jedno. Jo, takový správně obouchaný, ty. Ten toho teď lituje, že se do toho pouštěl. Určitě ne. Přesně, jak se tam hrabe. Jo, to jsou tady v té stříbrné. Aha, taky jsem myslel, že tam ti. To jsou oni. Měla strach zbytečně z toho. Jo, to je krásné.